vítám v galerii Umlka v takovém počtu. Moje jméno je Marie Mexnerová a jsem kurátorkou zde přítomné výstavy Terezy Darmozalové, kterou jsme pojmenovali Místo. Je vlastně pro mě poměrně velká čest uvést první olomouckou solovou výstavu této autorky, kterou znám už hrozně dlouho. To se tak na vernisážích říkává, tak jsem se snažila jako spočítat, jak dlouho ji znám. Takových nějak kolem 5 let asi se známe. A během té doby jsem vlastně měla tu potěchu sledovat, jak Terka roste jako autorka. Tereza pochází od Břeclavy, ale z Olomouci je spjatá, protože tady další dobu žije a studuje. Studovala vlastně kromě toho také v Praze, prošla ateliéry Alexandry White, Michala Pěchoučka a Jiřího Týna na pražské scholastice. V Olomouci dokončuje studium uměnověd. Můžete říct? A chystá se nastoupit na Akademii výtvarných umění. Z čehož mám velkou radost. Než předám vlastně slovo Terce jako autorce, tak bych ještě jednou ráda poděkovala galerii Umlka a potom také přehlídce animovaného filmu, protože tahle výstava vlastně vzniká ve spolupráci takové už tradiční těchto dvou institucí olomouckých a vlastně děje se díky grantové podpoře Visegrádského fondu, Ministerstva kultury a dalších podobných grantových institucí. A ještě bych strašně moc ráda poděkovala vlastně nejenom všem, kdo přicházíte, maminkám a tatínkům, ale hlavně taky Tomšilovi, který nám tady pomáhal pro tu výstavu, jakkoliv jednoduše vypadá, tak po 3 dny instalovat. Takže hrozně moc děkujeme. A poprosím tě, Terko, kdybys možná řekla pár slov trochu šířeji, než jsem schopná já vlastně o téhle věci nebo o tvé tvorbě inženýra. Já akorát navážu na ty díky, já bych chtěla poděkovat za tohle. Děkuji moc. Děkuji za díky. Moc. A taky přeji se animovanému filmu Olomouc, kterým se tohle výstavu hodně pomohlo. Umlka jsem tady připravila takovou velkou instalaci, upřímně nic tak velká, že jsem ještě nikdy nevystavovala. Jedná se o sérii fotografií, které se zabývají nějakou prostorovou studií. Ta práce, kterou tady vystavu, vlastně navazuje na nějaké jako věci, kterými se poslední době zabývám, a to je reflexe prostoru, který nás obklopuje a možnost jeho změny, transformace a podobně. Takže tohle je takové vrcholení těch věcí, co teďka dělám. No. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, tak vám ráda odpovím, ale bych to nějak jako moc nerozváděla. Co tam je teda? Řekni to. Když se mě zeptáte, až přijdete 15. května semka na mou prezentaci 9 hodin večera v rámci muzejní noci a detailně to úplně popíšu. Mě to nechám na to jinak tahle věc tady vlastně bude vyset do konce května až. Jo. Což je... Tak děkuji, že jste přišli. Tak děkuji, že jste přišli a ještě jedno poslední speciální, extra speciální díky vlastně patří zvláštnímu hostu dnešního večera, kterému teď tak trochu předám slovo a kterého bych chtěla přivítat. Jako... To je schovanej. Pro jistotu. Naším zvláštním hostem je Vladimír Havlík, olomoucký performer a oficiálně aspoň to letošek nejvýznamnější český umělec. Ale prosím. No já to nezahájím, já jsem taková kulturní vložka, pak jsem to opravdu neprozřetelně slíbil a načež jsem zjistil, že nevím, co mám dělat. A pak mě to napadlo, že když jaro, že teda přednesu takovou lirickou až téměř milostnou báseň, že to si myslím, že se hodí. Je to krát. A připravil jsem takový, teď si vezmu takovou vizuální pomůcku, abyste z toho něco měli. Zvláště, co jsou důchodění. Tak jo. Vladimír Havlík nechodí jim do galerie. Sud kulatý je, rýstupě, nechodím do galerie. Je kára tento rýje, co je mrtvé, neožije. Nedívám se na obrazy,
umění není můj jazyk. Svět je stejně rozpuštěný do letmých obrazů dění. Nechodím do galerie. Co je mrtvé, neožije. Radši hledím do tvých očí, do tvých očí, do tvých očí. Obraz světa se v nich zračí, se v nich zračí, se v nich zračí. Takže my teď musíme Michael Jacksona. Jo, takže teď bude hrát Michael Jackson, můžete tady pojídat dobrotně, dát si čajíček, kávičku, nebo je tam nějaký džus, nebo ještě kokosové mléko a ještě chvíli kontemplovat a pak se tak nějak, kdo bude chtít, přesuneme do významného olomouckého kulturního zřízení naproti konviktu, tak se tam můžete připojit, pokud budete mít náladu. Tak dík.